Tak myslím si, že do zápasu jsme stoupili dobře, protože jsme hned z kraje dali góla na 1-0, což nám hrálo i do taktiky, protože jsme nechtěli proti Plzni hrát nějaký otevřený fotbal, protože víme, jaká má kvalitu, jak dokáže být nepříjemná v rychlých protiútocích, a v tomhle tom to byla pro nás určitě výhoda. Od nějaký 20. minuty, ale jsme byli hodně zalezlí a i naši záložníci byli hluboko, tak jsme se dostali pod docela slušný tlak, který jsme sice do poločasu přestali, kde na konci půle vlastně jsme přežili i šanci Krmenčíka. Druhý poločas, myslím si, že nebyl zase až tak špatný z začátku, protože jsme měli situace, kdy jsme mohli jít do takového breaku, kde jsme mohli střelit gól, ale bohužel po nedorozumění jsme, nám byl odmávaný offside a potom na nás vlastně Plzeň lehla, dala nám dva rychlý goly za sebou a pak už to bylo složitý otáčet, když jsme se snažili s tím něco udělat, ale i změnou rozestavení, ale bohužel to nevyšlo. Děkujeme, trenére. Teď je prostor pro vaše otázky. Ano? No tak samozřejmě hrála proti nám Plzeň, která má obrovskou kvalitu. To si musíme uvědomit, ale zase na druhou stranu my jsme se to snažili vyvážit do bojovností a tím způsobem, jakým jsme hráli, když jsme nechtěli hrát úplně otevřený fotbal, a hráli, chtěli jsme hrát na rychlý protiútoky. Byly tam situace, které jsme určitě mohli vyřešit líp, ale v tomhletom, když člověk vede 1-0 nad Plzní po 60 minutách i víc, tak samozřejmě chce něco urvat, ale to se nám bohužel nepovedlo, tak z toho jsem zklamaný, ale určitě ne z toho přístupu těch hráčů, protože ty si myslím, že si šáli na dno. Ano. Ne, jak jste byl spokojený s nováčkami? Tak vím, že nováčci potřebují čas, ale sám jsem to zažil, že jednou se začít musí. A já si myslím, že všichni do toho dali všechno. Některým se dařilo víc, některým míň. Určitě to měl složitý Martin Chlumecký, který tam měl Krmenčíka na sebe a potom i Řezníka. Tady viděl, že prostě je to něco jiného než druhá liga. Ale ustál to. Samozřejmě, že tam nějaké chyby udělal a myslím si, že se bude daleko víc zlepšovat. Potom tam byl David Breda, s tím samozřejmě, já ho znám z Jablonce, takže vím, co dokáže zahrát, ale zase dlouho nehrál v lize, tam má odehráno jenom pár zápasů, takže si myslím, že ten výkon bude u něho určitě taky nahoru a hlavně ze soupeři, který nebudou tak kvalitní, jako je Plzeň, si myslím, že bude výraznější. Jo, a pak tam byl ještě David Brezdička, který nastoupil během zápasu, pro něho to určitě nebylo nic jednoduchého, ale sami jsme viděli, jak dokáže být rychlej. Tam, kdyby to s Johnem se líp dohodli, kdyby zavolal na Johnny, aby to pustil, tak si myslím, že šel sám na golmana a mohlo to vypadat jinak. Takže v tomhle tom jsem spokojený, protože vím, jak těžký zápas zažili. Ještě Slomek? Tak já si myslím, že postupem času by to reálný bylo. Samozřejmě my víme, jaká je naše fanouškovská základna. Mně se na nich líbí, že fandí slušně, i když jich nechodí tolik, ale v tomhle tom si myslím, že můžeme být na to hrdí, že naše fanoušci jsou vždycky slušní a snaží se pozbuzovat celý zápas. Když by jich chodilo víc, jenom dobře. Ano. Já si myslím, že jsme dneska podali koncentrovanější výkon než v minulý sezóně, ale udělali jsme tam nějaký chyby. Když si vezmu gól na 1-1, jak uklidil Hořava, tak samozřejmě to je kvalita soupeře, který to tam udělali fantasticky na jeden dotek. Přihrávka do kolma, sklep a z jedné zakončení. To je samozřejmě i těžký někdy uhlídat, ale mě mrzí spíš jiný situace, kdy jsme na prostředku nebyli se středníma záložníkama dostatečným počtu a spíš jsme byli rozlítaný mimo, takže v tomhle tom mě to mrzí a musím se podívat na video, kde si to musíme určitě zhodnotit, aby to bylo daleko lepší.